Já jsem na tobě nikdy nic nechtěla, až teď ten vodovod do chalupy. Věř, ale komu věříš? Věř. Soudruhy nepovolený zázrak. Já viděl bílou paní. Obrátí život v malé vesničce. Děku, děku, voda! Vzhůru nohama. Ono by to chtělo vyšetřit. To jo, a moc. Teď je z toho voda! A vy to chcete rozbít? Já si prašivý strašidlo do obce dát nedám. Historicky je to fikce. Fikce nemůže strašit. Bílá paní. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.